že mi to ukazuje obličej, tak já se tady to ukážu jenom. No dobrý, vypadáte, že kapacita je naplněna. Tak já vás tady všechny vítám ve svém pokojíčku. Rád bych vám řekl něco teda o studijním programu dřevařství. Doufám, že si tenhle záznam ze streamu teda někdo pustí. A jdem na to. Já jsem na tohle z toho už vlastně točil jedno takový video. To video je k nalezení právě na stránkách fakulty a prakticky tam popisuju, co ten program studijní vlastně obnáší. Takže, jelikož se na ten stream možná kouká někdo, kdo si na to video ještě nepustil, tak buďte si pustit to video, anebo já se to tady pokusím ještě na začátku shrnout na tom streamu. Jinak já jsem Vojta a jsem teďka čerstvej, řekněme relativně čerstvej absolvent tohoto studijního oboru. Takže respektive já to za chvilku vysvětlím, jak to funguje s těmi obory, ono už to nejsou obory, ale teď jsem právě vlastně jako vystudoval to dřevařství. No a tak já vám to tady dádu představit. No. Mám tady na to teda takovou menší prezentaci. A na začátku jsem tady sdílel vlastně jenom plochu nebo jako svoji kameru, protože mi nefunguje kamera v tom streamu samotném, takže abyste viděli, že fakt existuju a že to není nějaký výmysl. Ale teď se přepnu na tu prezentaci a něco málo vám k tomu řeknu. Takže co v této prezentaci bude? Řeknu vám něco, nějaký informace ode mě ohledně toho studijního programu. A pak vám řeknu, no vlastně tohle je náplň toho videa, že jo, který jsem točil ale na stránkách fakulty. Takže to vám řeknu vlastně pár informací o tom studijním programu a pak půjdu na často kladené otázky, které právě studenti středních škol mají ohledně tohoto oboru. Takže na to tak nějak zodpovím a jestli se někdo připojí, tak budu vítat nějaké jako dotazy a pokud ne, tak to potom tam zalomím. Takže jdem na to. Co od tohohle programu čekat, tak vlastně čekejte od toho to, že to je takový technicky zaměřený obor. Není tam zas takový množství teorie, respektive jako neučíte se tam jako tolik tu teorii, když je to takový, řekněme, praktický. V tom programu, ve kterém jsem byl já, tak tam jako bylo dost předmětů, kde se věci počítaly. A tak, no. Vlastně, co já jsem od toho přečekal, chtěl jsem technický obor s nějakým propojením s přírodou a zároveň jsem tam chtěl teda nějaký ty praxe, to jsem říkal vlastně v tom videu. Takže, jak jsem říkal, tohle ta moje fakulta splnila. Co vlastně jdete studovat, jo? Vy teďka, pokud se budete hlásit na dřevařství, tak se budete vybírat ze dvou specializací. Jedna je samotné zpracování dřeva, to je jedna specializace, a druhá je podnikání ve dřevozpracujícím a nábytkářském průmyslu, takže buď to je to podnikání, nebo zpracování dřeva. Ty programy, když se podíváte na stránky fakulty, tak tam mají studijní plány, ty samotné bakalářské programy. A když si porovnáte ty předměty, které tam jsou, tak zjistíte, že vlastně minimálně třeba v tom prvním ročníku se to vždycky liší ve dvou předmětech. To samotné zpracování dřeva tam má navíc chemii a jeden předmět na projektování v AutoCADu. A to podnikání tam má něco s marketingem, teď si přesně nejsem jistý, co to je. Takže jako ten základ těchhle z těch dvou specializací je dost stejný nebo takový podobný. No, takže tak. Plus ještě teda, když ten program, že ho dostudujete, tak vás, nebo jako ještě předtím, než ho dostudujete, že ho zakončuje se to právě státnicema a ty jsou ve dvou předmětech stejný a jeden je tam vždycky odlišný. Takže tak. Co se týče třeba té praxe, což prej jako lidi zajímá, jestli tam jsou praxe. Praxe tam jsou, je jim věnovaný vlastně celý čtvrtý semestr, takže ve druhém ročníku, druhá polovina roku, je celý věnovaný praxím.
A ty praxe jsou prakticky o tom, že buď můžete jít. A někdo se přidal? Ne, nikdo se nepřidal. Ty praxe jsou prakticky o tom, že buď můžete jít do laboratoře, nějakým způsobem pracovat, a nebo můžete jít do truhlářské dílny. Nebo za mě to takhle bylo, že si člověk jako vybral, jestli chce jít jako zkoumat víc na nějakých jako přístrojích v laboratoři, nějaký trhačky, posuzování toho, že když posuzování pevnosti v tlaku, třeba když to dřevo zmáčknete, tak při jaký síle se to poškodí. No a do truhlárny můžete jít právě pracovat na dřevozpracujících strojích. Tak, co z toho budete mít? Tak, jak jsem říkal, nějaké znalosti. Tady z toho jako programu. A můžete mít i další jako možnosti, můžete se přihlásit na Erasmus. Naše fakulta spolupracuje s velkýma firmama, takže v rámci studia se do toho taky můžete nějakým způsobem dostat. Já jsem si tady napsal ještě angličtinu navíc, protože to je, jak když jsem šel z Gimplu, tak mi jako chyběl docela ten jazyk. A byl jsem rád, že právě ta fakulta zařizuje i jako volitelný předmět angličtinu. Nemusíte se na to hlásit, můžete se na to hlásit, ale je to super možnost. No. Co ale je taková docela velká výhoda u nás na fakultě, tak je právě dřevařský pavilon, což je, když to tak řeknu, prakticky jedna velká vybavená laboratoř. Jo? Plus teda dole celý patro je věnovaný truhlářský dílně. Takže je to prostě velká dílna a zároveň jako laboratoře, které jsou dost dobře vybavené, takže se tam určitě dá přijít asi. Co ještě z toho můžete mít, jsou stipendia. Pokud jste třeba mimo pražský, nebo myslím, že i pražáci si o to můžou nějakým způsobem zažádat, teď si nejsem jistý. Každopádně vy, když začnete tady studovat a zažádáte si, tak vám vlastně přidělí nějaký ubytovací stipendium. Myslím si, že to je v závislosti na vzdálenosti od, nebo vaše vzdálenosti místa bydliště od té školy. Takže to budete dostávat, já dostávám se cirka 15 za 3 měsíce. Vždycky to je to po 3 měsících. No. A nebo máte možnost taky mít třeba prospěchový stipendium a to prostě máte za dobrý známky, no, tak můžete mít maximálně, když budete mít průměr do 1,2 za celý akademický rok, tak ten další akademický rok vám bude vypláceno 7 tisíc měsíčně po celý ten jako rok. Jo. Takže prakticky nějakých 63 nebo 70 tisíc z toho člověk může získat. No a samozřejmě získáte, že jo, kontakty, jsou tam lidi z oboru, jsou tam vzdělaný lidi a jsou tam i jako kámoši, že jo, takže můžete získat nějaký kontakty. No, takže tak. Ode mě ještě takový bonus, to nezaznělo v tom videu, ale je to spíš taková hovadina, i když teda ta první věc není hovadina. To je tady celý areál, vlastně bych chtěl poukázat na náš areál České zemědělské univerzity. To je taková docela fakt výhoda, že v rámci vlastně celý univerzity, je to jeden velký kampus, ta zemědělka. Takže tady máte koleje, máte tady všechny fakulty, je tady menza, takže všechno vlastně v jednom. Jo. Když se podíváte na ten areál, tak vpleduje tady ta zelená, tady ty zelený baráčky, s tím, že tady vedle je ten dřevařský pavilon, který vás asi zajímá nejvíc, protože tam jsou jako ty laboratoře a ta truhlářská dílna. No. To je fakt super, třeba já jsem na Gimplu byl zvyklý, že to mám 10 minut z domu na, jako do školy, a tady to je vlastně to samé, jo. Nemusíte přes Prahu jezdit a třeba půl hodiny nebo 3/4 a byste se dostali do školy, prostě to máte 10 minut. No. Takže to je docela fajn. Co je ještě super, to je na tom areálu. Tak ono, když se tady podíváte, tak tady je zastávka Zemědělská univerzita. Jo. A tady ta šedivá věc, já nevím, jestli vidíte moji myš, jo, ale tady jsou koleje A, když se podíváte na koleje A, tak pod tím je taková šedivý baráček. A tam je úplně epická věc a to je řeznictví. Jo? Já jsem celý prvák prakticky strávil tím, že jsem k obědu jedl sekanou hostesu ze řeznictví, protože to je fakt výborný. Takže to doporučuju. A samozřejmě je tady teda menza, takže můžete jít jako si pro jídlo do menzy, nebo v rámci té menzy je ještě farma, což je hospoda. A
tam si tak jako můžete prostě dát jídlo, no. Ono to asi nejsou věci, kvůli kterým by si člověk vybral tuhle školu, ale je to takový, jsou to takový drobný detaily, který jako utváří celou tu atmosféru, a je to fajn, no. Když už mluvím o té atmosféře, tak vlastně na té naší fakultě atmosféra je dost jako přátelská. Nejsou tam nějaký žádný studený čumáci, který by vás prostě vyhodili jenom za to, že se mu nelíbíte. Prostě docenti, profesoři jsou v pohodě, doktorandi jsou ještě lepší. Takže, nebo to nevím, jestli jsem měl říct, ale prostě všichni jsou, je to takový přátelský, je to takový v pohodě, no. Takže tak. A tady jsou ještě slide o aktivitách studentů, takže jsou tam nějaký studentský zájmový spolky, ale myslím, že v rámci dřevařství nic zatím nemáme. Ono se něco plánuje, ale to zatím není. Je tam spolek myslivců, je tam spolek trubačů, ale to nevím, do jaký jako míry vás asi zajímá jako dřevaře. Každopádně, co je super, je hubertská zábava. To je ples Kostelci nad Černými lesy, který vlastně pořádá naše fakulta, respektive myslím třetí ročník lesáků to pořádá. A to je jako fakt super, no. Tam chodím a to mě jako baví. Takže tak. Tady jsou prostě věci. Vánoční koncert, no ten je tohle, to je v kostele, myslím, že to je u Salvátora, nevím, kde to přesně. No. Takže tak. Teď přijdu na ty odpovědi na otázky a na často kladené dotazy. Takže jdeme na to. Já si tady k tomu otevřu ještě text vedle. Tak nevím, jestli mám zmiňovat město, prostě jsme v Praze. Ta Praha se jako taková má docela fajn atmosféru, já pocházím z malého města a tady to v noci fakt nežije a v té Praze je prostě tisíc a jedna aktivita, co se dá dělat, takže na tohle to je Praha fajn. I na to volnočasové využití, když vám nestačí prostě jenom škola, tak můžete zajet do města a tam jako si najdete vlastně cokoliv, jo, cokoliv vás napadne. Můžete jít do hospody hrát deskovky, můžete jít do tisíc druhů posilové a prostě všechno, no. Jaké prostředí naší školy a fakulty? No tak, jak jsem říkal, my jsme jeden velký kampus a jako celá ta fakulta je dost, řeknu, taková zelená. Prostě není to zastavený jenom barákama, jsou tam prostě stromy, tráva, je to takový fajn, takový příjemný prostředí i na to studování. Mě to docela vyhovuje. Tak, organizace studia, ten akademický rok, jo, jak probíhá, vás prý zajímá. Takže vlastně to probíhá tak, že na začátku roku je vám prakticky přidělený rozvrh, my jsme takový menší obor, takže jako předměty si tolik nevolíte, respektive přednášky si určitě nevolíte, kdybyste chtěli, ale v rámci třeba cvičení, tak ty cvičení jsou pro třeba omezený počet lidí, a v tom případě se jako je možnost přihlásit v rámci jako jiných dní na to jedno cvičení. Takže prostě se na některé cvičení se můžete jako přihlašovat, ale jinak se tam nic moc nezapisuje. Ve druháku tam je, myslím, jazyk a povinně volitelný a ten je zařizovaný ekonomickou fakultou, takže na ten se jako zapisujete, no. Ale jinak ten rozvrh máte vlastně daný. Tady něco ke zkouškám. Tak na zkoušky máte jako tři pokusy. Co jsem se jako tři pokusy a každý učitel, každý pedagog si stanovuje vlastní podmínky. Jo? Někoho se píše test, u někoho je to ústní jenom, u někoho je to obojí. Jo? Takže jako se nedá říct, že ty zkoušky jsou jako stejný všechny. S tím, že teda na ty zkoušky máte tři pokusy, ale jsou prostě pedagogové, kteří jako říkají, že jim záleží na těch znalostech, pokud je jako máte, takže vám třeba i dají jako víc pokusů. Je to na každém pedagogovi zvlášť. Jestli jste někdy řešili na škole kredity, tak tady to řešit nemusíte, protože vlastně jak máte daný ten rozvrh, tak všechny ty předměty musíte splnit, takže jako kredity vlastně já jsem nikdy neřešil, protože stejně všechny musím mít. No.
Takže tak. Přednášky, cvičení, nějaký semináře. Jako v praxi by to mělo být asi tak, že přednáška je spíš jako taková teoretická, to cvičení je víc takový praktický. U některých předmětů to asi úplně tak nejde, respektive ty přednášky o cvičení se třeba liší jenom v tom, že na cvičení se víc počítá, ale že by to bylo nějaký extra praktický, že by se šlo do laboratoře, to ne. Ale jsou předměty, které se jako dělají v laboratořích v rámci těch cvičení a v rámci přednášek je ta teorie. S tím, že ty přednášky, jako nezažil jsem povinnou přednášku, a ty přednášky jsou většinou nepovinný, teda téměř jako vždycky si myslím, že byly nepovinný, ale ty cvičení, tam už se chce nějaká docházka, no, takže tak. Nějaký další služby, co je studijní oddělení, no tak na studijním oddělení se vlastně vyřizuje veškerá vaše administrativa, dostáváte tam potvrzení o studiu, který je docela potřeba, což je takový hlavní, nebo si tam vyřizujete žádosti, když jdete třeba z nějaký už třeba vysoký školy a měli jste tam nějaký předmět, který máte tady na tom dřevařství, tak si ho můžete nechat uznat nebo zkusit nechat uznat. Co se na tom studijním oddělení nedostane, tak jsou ISICy, ty se dostávají v kartovém centru v knihovně, což je tady. To je SIC, studijní informační centrum, a tam je jako knihovna, je tam studovna, je tam velká posluchárna a je tam hlavně i to kartový centrum, takže tam si zařizujete ISICy. A ještě tam je pokladna, kde můžete platit koleje, pokud to nechcete platit přes internet. No, takže tak. Zajímavý to. Co tam máme dál? Studijní oddělení. Informace o menzách a bydlení. Jo, menzy. Menze vařej dobře, já jsem spokojený. Bydlení. Koleje, jak jsem říkal, je super, jsou blízko. Co mě dělalo ze začátku fakt jako problém, bylo, že tam není Wi-Fi na pořádně, ale je to přes kabel, takže si musíte zařídit ethernetový kabel a třeba i nějakou redukci do notebooku. Nevím, jestli se teď něco změnilo přes COVID, ale když jsem tam byl já, tak jako ještě před rokem a půl, tak tam prostě si člověk musel zapojit ethernetový kabel přes síť. No. Takže to byla taková jedna nevýhoda, ale jinak ty menzista, jinak to, ty koleje jsou docela v pohodě. Přijímací řízení. Tak jo, přijímací řízení, to vás zajímá vlastně jenom z toho pohledu, že tam bude matika. Jediný, co je jako přijímačka, tak je prostě test z matematiky. No. Na stránkách školy se můžete podívat na to, na příklady pro cvičení, respektive tam jsou dva testy, takový z roku 2018, tak ty si můžete zkusit propočítat. Plus tam jsou okruhy, které se jako můžou objevit v tom přijímacím testu. A pokud jste maturovali z matiky, tak si myslím, že v pohodě, pokud ne, tak doporučuji se na YouTube najít Valáška, matematikátora, a on má jako videa na snad všechno, takže i na ty okruhy byste se mohli tam podívat a bylo by to v pohodě. Co, připojil se někdo navíc? To podíváme. Ne, nevadí. Kdybyste měli nějaké otázky, tak mi klidně pište, ale hádám, že to tak horký nebude. Každopádně jdeme dál. Tak jo, zkušenosti s učiteli a kolektivem. No, jak jsem říkal, je to takové jako v pohodě. Je to hodně o komunikaci, že jo, když něco chcete, tak byste měli těm lidem psát, protože jako jinak jako nikdo za vás nic neudělá, no. To je taková velká zkušenost. no. Tak a ještě teda nějaký praktický informace o studiu. Jsem si tady poznamenal, jak vypadá běžný den. Jo, tak já vám ještě bych vám řekl, jak vlastně probíhá takový běžný den, respektive jak ještě je to s časovou náročností tohle z toho studia. A tak. Takže ten běžný den, prakticky jako třeba v prváku, já jsem měl školu od pondělí do pátka s tím, že v pondělí jsem měl jenom 2 hodiny a v pátek jsem měl jenom jednu chemii tam byla.
takže jako záleží na tom, jak ten rozvrh vyjde z toho studijního oddělení. A třeba teďka ve třeťáku, myslím, tak jsem měl školu od úterý do čtvrtka, takže pondělí a pátky byly volný, jenom ty 3 dny byly dost nahuštěný. Takže ta škola, když to jako vyjde, tak je schopná ty předměty nahustit do těch 3 dnů. Ale jinak ze začátku minimálně to bylo třeba 4-5 dní, no, té školy. Tím, že odpoledne byly docela plus minus volný, jaký den, ale byly docela volný, takže nějaká ta brigáda nebo nějaká jiná volnočasová aktivita třeba by se tam asi jako trhnout dala. No. Co se týká třeba časové náročnosti toho studia, tak záleží na počtu projektů, který dostanete. Jako v prváku těch projektů není moc, spíš jde o to se průběžně třeba připravovat na nějaký ty zápočty. Čím jako díl jste v tom studiu, tak tím víc jako máte projektů, který spíš zpracováváte doma. No. Ale za to je teda míň hodin, takže je to taky vykoupený. Jestli jde o nějakou brigádu, tak pokud chcete, tak ty odpoledne se tomu asi dají věnovat, nebo víkendy, to asi jde, no. Ale jinak jako časově v té škole jsem řekl, kolik strávíte a doma, jako to záleží na tom projektu, to asi nemůžu úplně přesně říct, no. No, a to je asi jako tak nějak všechno. Já bych vám třeba mohl říct něco takhle. Jakože můžete vyjet třeba na ten Erasmus, ale o tom já vám zase tolik neřeknu, protože já jsem zatím nebyl na Erasmu, plánuju, jestli to půjde, tak třeba příští rok bych rád vyjel. Ale jako, co vím, tak se to zařizuje, myslím, půl roku před tím samotným odjezdem. Jsou nějaké školy, které právě v rámci toho Erasmu s tou naší fakultou spolupracují, takže pokud jako chcete jako dřevaři vyjet, tak co se tak jezdí, tak do Švédska třeba, no, když to tak řeknu. No, a tak asi. Nevím, co bych vám dalšího řekl. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak mi klidně pište na Facebook. A kdybyste měli nějaký, nebo kdybyste nevěděli, kde najít můj Facebook, tak si najděte na fakultních stránkách neotevřených dveří video ode mě o tomhle programu. Možná tam bude něco málo navíc, možná ne, to uvidíte. Každopádně je tam odkaz na Facebook, že kdybyste chtěli se na něco zeptat nebo pokecat, tak napište. A tak. Jo, tady ještě termín podání přihlášek, tak to jako najdete na stránkách fakulty, ale do 31. No. Tak jo, tak to je všechno ode mě. Nějaký otázky? Já mám kameru zase. To je paráda. Mě by docela zajímalo, jestli se to nějak posunulo s možností studijních programů v rámci double degree. Cože? No, jestli nevíte, co je double degree, tak to je taková šílenost, do které bych se moc nepouštěl. Ne, nevím, spíš ne. Jestli ses o to nějak nezajímal, tak asi spíš ne, Jaro. Pak by mě zajímalo, co bych měl udělat pro to, abych se dostal do laboratoří na high-techu. Ale asi se stát, asi, jo, já vím, co bys měl udělat. Měl bys si začít fušovat do termodřeva, protože tam je ta termokomora a tam vlastně probíhá vysvětelný výzkum. Zatím. Nebo to je jediné, co vím, jo. Možná to. A nebo si napiš Štěpánovi. Ale víš, že tohle to potom bude jako na YouTube veřejně. Tohle ty otázky to je. Však to jsou důležité otázky. Já to je pravda, ale jo, máš pravdu vlastně. Jako, jak jsem říkal, tak naše fakulta, ona má, že jo, ten dřevařský pavilon, to jsem říkal, že to je ta laboratoř, ale teď jako za rok asi tam postavili high-tech pavilon, což je prakticky jako další laboratoře, spousta možností výzkumu a jsou tam nový jako mašiny, když to, no, takže jako se to dost modernizuje a jak vidíte, tak tady pan Jaroslav, to je můj kolega ze studia
a má velký zájem na to se dostat na high-tech pavilon, takže když už jako on chce na ten high-tech pavilon, tak kdo ne, jo? Ještě možná k těm stipendím, když by vás třeba na těch praxích to bavilo, tak je možnost jít do stipendijního programu mladého vědeckého pracovníka. A to je prakticky jako, když to řeknu blbě ve zkratce, tak je to brigáda v laboratoři, ale je to vlastně, že jste součástí nějakého výzkumu a pomáháte jako s tím výzkumem. Takže jako jste v laboratořích, jste pod vedením zkušenějšího nějakého pedagoga a dostáváte taky za to nějaký příspěvek, nějaký stipendium na hodinu, nějakých 150 korun. Takže jako je možnost mít nějaký přivýdělek ještě k tomu v rámci toho studia, což je takový dobrý. A kdybyste ten mladý vědecký pracovník je v rámci laboratoří a ještě je teda možnost jít do té dílny. Tam nevím, jak přesně to funguje. On to asi není úplně vyloženě stipendijní program, je to spíš na dohodu, ale já jsem tam nikdy nebyl, takže to jako přesně nevím, jak tohle funguje. Každopádně je to jako možnost, že pokud vás to tam bude bavit, tak to takhle máte. Ještě nějaký dobrý dotaz? Já bych tady možná trochu doplnil, aby to bylo trošku ještě motivační, že vlastně v případě těch prospěchových stipendií a ještě nějaké angažovanosti v těch laboratořích, tak vlastně student si může poměrně snadno přijít až na nějakých 13 tisíc měsíčně. A trend z těch stipendií, aspoň za to naše studium je docela jako navyšující se, takže do budoucna si myslím, že to může být pro studenty docela velká motivace. To je pravda. A vlastně ještě nemáte za sebou maturitní zkoušku. A jo, teď si nejsem jistý, jak je to teď. Ale když budete mít dobrý průměr z maturitní zkoušky, jenom z maturitního vysvědčení, jo, myslím, že pod nějakých 1,5 aspoň, nebo možná pod 2, teď si nejsem jistý, tak za to taky můžete něco dostat. A nějak v hlavě mi vystala. Já se to zkusím najít. Ale myslím si, že to bylo nějakých 10 tisíc. Já si myslím, že to tak je. Jestli si to pamatuju dobře, tak vlastně tohleto jednorázové stipendium se vyplácí po úspěšném zakončení prvního zimního semestru. A je to jak pro maturanty s vyznamenáním, tak pro různé úspěšné řešitele různých středoškolských olympiád nebo jiných soutěží, tak tam vlastně je to ocenění podobné. Jo. Jo, tady to čtu. Pokud jste se účastnili nějakých krajských kol středoškolských olympiád nebo nějaký odborní činnosti, tak dostanete až 5 000 měsíčně. Měsíčně? Wow, to je dobrý. Studenti prvního ročníku, tak to je ještě snad lepší, než to jsme měli my. Tam to bylo jednorázový. Což prakticky jako, jestli to funguje jako to prospěchový, že to je na celý akademický rok, to je nějakých skoro 50 tisíc, nebo až 50 tisíc můžete získat za to, že jste se ale účastnili středoškolských olympiád. No, to není úplně tak úplně. Jo, ale tady průměr z předmětů známek maturitní zkoušky do 1,25 včetně, tak to dostanete jednorázově 10 tisíc. A když budete mít od 1,26 do 1,5 včetně, tak 6 tisíc. Takže to je jako, pokud sem půjdete a budete chtít nějaký takový začáteční příspěvek, tak jako nevidím v tom problém. Teda, jak chcete. Tak to ještě něco dáme dohromady.
Jo, tady mi už Jára píše, že jde. A tak díky Jára za otázky, že jsi se takhle zeptal, to bylo podnětné. No, tak už mi napiš, jestli mi to pípá. Bylo to velice podnětné, díky moc. A užij si chalupu, no. Tak, byla tady vlastně Verča, to asi moc otázek mít nebude. No, nevadí. Tak jo. Tak asi díky. Jako určitě se podívejte na to video, jestli vás to zajímá, nebo mi napište na ten Facebook, kdybyste měli nějaký víc otázek, nebo napište Facebook přímo FLD, ty vám taky můžou něco říct, když by vás to zajímalo, a jinak doufám, že vám to dalo zase nějaký přehled, nebo odpovědělo to na vaše nejpalčivější otázky z tohoto studia. A když tak se budu těšit, no, na fakultě, no. Kdybyste náhodou se tam ukázali, tak mě klidně pozdravte a můžeme pokecat, no. Tak. Se zeptám teď paní technické podpory, jestli teda budeme končit, nebo co budeme dělat. Že tady máme jako hodinu bejt, jo? Ne, je to v pořádku. Pokud to je takhle u konce, tak všem děkujeme za pozornost a případně jakýkoliv dotazů, tak nás kontaktujte na Facebook, Messenger, jsme aktivní na sociálních sítích, takže pokud budou dotazy, tak určitě pište, i když si na něco vzpomenete třeba během měsíce, tak jsme tu pro vás až do podání přihlášek, ale samozřejmě i potom. Takže takhle děkujeme a doufáme, že třeba se na to podíváte i v záznamu. Super. Přesně. Tak moc krát děkujeme a budeme se přesně těšit třeba v září, nebo vlastně na začátku října, na začátku akademického roku, nebo při zápisech a tak dále. A pevně věřím, že si vyberete správnou vysokou školu, i když bychom to neměli být my, tak určitě to bude jiná, ale je to velice důležitý, protože na vysoké škole strávíte dalších 5 let a vlastně rozhodnete o své kariéře a o své budoucnosti. Takže doufám, že správně vyberete. Děkujeme moc a mějte se krásně. Naschledanou.